Tady vylezeme nahoru. Tady je borec, který musí umřít. Ten taky musí umřít. Ale tiše, já to dělám tak, že já tady si soundmasknu. Tak. Tady nejdeme nahoru. Vzhled dolů. Nebo vlastně můžeš jít nahoru. Jo, buď nahoře, zůstaň tam. Tady já ti posunu torpédo do pracovní polohy. Tak, torpédo je v pracovní poloze. Vydrž, já se přidám, jenom poberu satchel charge, abych měl na další objektivy, kdyby bylo potřeba. Víš, jak já musím všechno vysbírat. Vydrž, hnedka se ti budu věnovat. Tady je potřeba ty dva blbouny sundat, jednoho druhého. Taky. Jo, já pravého. Raz, dva, tři. Bezvadné. Tak, teďka jdeme tady dolů, nech si subsonic ammo teďka v žádné jiné blbosti nevymýšlet. Jenom skrčený, vůbec neběhej tady, jenom prostě jako. Jak se lepí co? Tady takto dolů. Hezky za mnou, puťa. Dropping the torpedoes down won't do anything without the fuel lines running. Time to refuel the prototype. Torpedoes in place. Fuel pumping into the prototype. Explosive combination. Got to take the shot from a safe distance. Fuck. Chceš je zabít? No, je tady varianta, že buď to půjdeme, no víš co, můžeme je zabít, OK. No, hnedka to odejdeš a necháš to celý vybuchnout, takže ale jako klidně můžem sejmout, já s tím problém nemám. Takže ukládám. Teďka mají meeting dokonce, takže bychom mohli vyjít tady nahoru na ten overpass. Rasíku, puťa. No přes daleko, ale ty to poslechneš. No asi jo, no. Oni, ano, oni na ně tady mají čekat a nejbrž my jsme jim tady trošku zavařili. Tak nepřijdou, no. Wie ich in meinem Bericht erwähnt habe, mache ich mir Sorgen um die Haltbarkeit der Platten in großen Tiefen. No já jsem ready, takže když mi řekneš jako, že chceš, tak já můžu. Meine Hauptsorge ist, dass diese Dinge abfallen und wir entdeckt werden. Ist so etwas möglich? Die Kraft, sie zum Entfernen dieser... Ja, tady na ně mám krásný výhled, jako, takže... U-Boot schon längst erledigt, Herr Kapitänleutnant.
Lärmdisziplin. Ich will nicht, dass die Männer nur wegen dieser Wunderplatten nachlässig werden. Aber wie viele Geräusche werden davon überdeckt? Solange Sie sich an die Lärmdisziplin halten, sollte alles gut sein. Und Sie müssen sich keine Gedanken darüber machen. Ich gehe davon aus, dass Sie den Bericht von Kapitän Leutnant Wolf gelesen haben. Was sagen Sie zu seiner Kritik über die Platten am Außenrumpf? Das ist vollkommen unbegründet. Wir haben die Punkte gesammelt und leiten sie an Herrn Löb in der Geheimanlage weiter. Verbesserungen werden planmäßig umgesetzt. Die Herstellung von Gummi wird ein großes Problem, wenn die Alliierten in Calais Fuß fassen. Sind Sie sicher, dass die Platten nach dem Anbringen auch halten? Solange die Standardoperationstiefe beachtet wird, können wir sie so lange einsetzen, wie das auch bei dem Kraken der Fall ist. Der Kraken-Prototyp konnte unser Sonar vollständig umgehen. Und dass er zurückgekehrt ist, zeigt, dass dies auch bei den Alliierten möglich ist. Wunderbar. Möller wird zufrieden sein. Die Alliierten werden nicht wissen, wie ihnen geschieht. Ja. Jsou za neprůstřelným sklem, takže výhled mám, ale nemůžu taknout shot. Investigatinguje. Rozumím. To je v pohodě. Tak když už jsme tady, tak můžeme pobrat si ty věci tady z toho. No tady jsou takové ty dokumenty a různé. Ty chceš už jako zničit tuto základnu, jo? Ne, v pořádku. Ale zgute, takže musíme přejít na druhou stranu. A tady jsou ještě dva retardi. Tak pojď mě pomoct tady. No, pozdě. Ano. Ano, udělej si telefonát. Uděláš. Jde to. V té řídící místnosti. Je ten telefon, jestli se bavím o tom telefonu. No, pojď, to jsem taky zkoušel, nepovedlo se mi to nikdy, že bych ho v tom tady jako pohřbil. No, a teďka... My si markneme tady toto. Můžu? Tak
Já to uložím, ať máme ten short oba dva případně. Uložil jsem to. Takže ty raidinguješ ten schedule code a já to dělám takto. Match, teďka mám match ammo. Jo, vidíš? Nebo co, kurva? On se vylekal. Já jsem se jenom vylekal. Ty nebo to střílí on po tobě? Jo, dobře, já jsem se vyděsil, že střílí on po tobě tady jako. No, nevidím, ale čekám, že brzo uvidíme jako. Hezky, pěkně. Nechceš zavolat, kde je? Bys byl hodný. Je 155 metrů, já myslím, že se vzdaluje, že byl blíž a jde někam do prdele. Jde blbě, no. Now that's bloody good shooting. Nevidím nic, takže těžko říci. Něco se tady mihlo. Jo, někdo semka běží, ty vole. Jo, běží sem, ty vole. A to asi jsou NPCčko. Minus jeden. Rade,
Myslíš? Bollocks. Only winged it. Tak ho označ, jestli je to možné. Hezky, pěkně. Šikovný kluk. Vytnul. To věřím, že jsi měla radost. Tomu věřím. Jo. Teďka nám zbývá co? Teďka nám zbývá exfiltrate. Pak budíš. No, bych řekl, že dobrá práce nakonec, no. Trefil ses. Neumilně. No, říkám, že tady je jako možnost exfiltrate, ale asi ne, když tady je jako, dobře, tak ne, no. Tak jsem se sekl, no. Takže run to exfiltrate, no. Mission boundary, dobře, tak ty vole. Jo, já už vím tady. To bylo dobré, no. Hezky pěkně, no. Máme téměř stejné skóre. No a já asi půjdu spát.